Tyto mraky nenesou požehnání. Přicházejí od západu. Pomocí větru z mraky poslali američtí imperialisté mandelínku bramborovou na naši republiku. Otec se synkem něco spozorovali. Sehnou se a naleznou na silnici mandelínku bramborovou. To je on, americký brouk. Nejnovější zločinný prostředek amerického barbarství. Našli jsme ho letos i tam, kam nějak přirozeně nepatří. Na dřevě místo na bramborách. Našli jsme ho na smetišti. Americký brouk leze pozdí. Letadly a větrem rozsévaný od západních a jižních hranic, vyslanými agenty roznášených v krabičkách a lahvičkách. Ti, kdo k nám tohoto žravého brouka poslali, počítali s tím, že si najde, že vyčenichá cestu k našim bramborám. Počítali, že bude nenasytně žrát to, co roste pro nás. Počítali, že naklade tisíce vajíček, že se z vajíček vlíhnou červeno-oranžové larvy. Co chtějí američtí imperialisté? Chtějí, aby nejnebezpečnější škůdce brambor zničil naše vyspělé bramborářství, aby byla podvázána naše výživa, živočišná výroba i průmysl, pro který jsou brambory surovinou. Tyto žravé larvy, to je kultura atomových válečných paličů. Jenomže páni imperialisté dělali účet bez hostinského. Počítali a zase se přepočítali. Naše vláda učinila rázná opatření. Rázná opatření k odražení podlého útoku našich nepřátel. A to už by mohli i na západě vědět. U nás je od slov k činům blízko. My všichni, a především mládež, pionýři, se dáváme do boje. Najdeme každého amerického brouka a zničíme ho. Každé místo výskytu dezinfikujeme. Každé místo nálezu řádně označíme. Zapojujeme techniku do boje proti škůdci. Dáváme všechny síly do boje za záchranu plodů naší práce. To je naše bezprostřední obrana proti útoku našich nepřátel. Nenecháme je zakuklit v podzemí. I tady je dopadneme a zničíme. To je naše odpověď nepřátelským útočníkům. Vypořádali jsme se s Horákovou, Peclem a společníky. Vypořádáme se i s mandelínkou bramborovou, americkým broukem. Ubráníme a očistíme naše pole, naši úrodu od americké nákazy.